Nadšenec, začiatočník či profesionál, na Smartware.sk nájdeš drony, akčné kamery a e-boardy. Tvoje dokonalé spojenie s technológiami. Smartware.sk. Takže já vás vítám u dnešního testovacího videa. Máme před sebou trošku náročnější test, tady novinky od DJI R3 Esco. Já teďka jdu na už moji jednu lokaci, na které jsem testoval návrat, inteligentní, pokročilý, a bylo to ústroje DJI Mini 4 Pro. Teď se vracím na tu stejnou louku, vracím se na to stejné místo a v podstatě jde o to, že si vyzkoušíme chování tohoto dronu při návratu na místo startu. Bude to spočívat v těchto fázích. Jednak teda první fáze bude, že si vyberu někde místo startu na mítině a budu zkoušet v podstatě, v jaké vzdálenosti od místa startu ten dron v podstatě přistává, případně se vrací pouze v té výšce, ve které se nachází, aniž by musel vlastně stoupat do předepsané výšky a pak se vracet. Většinou to bývá od 50 metrů dál, že už stoupá do nastavené výšky a pak se vrací a vyhodnocuje samozřejmě tu nejlepší cestu. A potom, myslím, že do 50 metrů přistává, ne, vrací se ve stejné výšce tam, kde je, nemá potřebu se jakoby drápat do té výšky a do nějaké vzdálenosti, tuším 20 metrů, že by přistával, nevím, musím to ověřit, ono se to pořád mění. Taky se podíváme na ty možnosti toho návratu ideálně po té trase, kterou ten dron letěl. Uvidíme, jaké jsou možnosti v nastavení DJI Fly. Já už teďka tady vám ukážu, kde se to bude konat. Mnozí si na to asi vzpomenete. Jo, takže tady teďka vlastně mám koruny stromů, semka půjdu na toto místo a tady za malou chvilku už budu na volném prostranství. Jo? To znamená, někde semka zajdu, tady vlastně s ním doletím a dám mu návrat. On jako samozřejmě nahoru tady nějaký prostor má, ale podle mě ten systém to vyhodnotí a bude se snažit letět touto cestou a jeho úkolem bude se vlastně dostat na tuto louku. Jo, tady jsem to testoval, takže tam, kde prošel testem Mini 4 Pro, projde testem i R3S. Takže já budu tak nějak věřit tomu systému, samozřejmě budu mít k dispozici tlačítko pauze a startovat budu tady někde z té volné plochy. Takže já to jdu připravit, no a jsem zvědav, jak to bude fungovat. Tak, my jsme všichni, protože i vy se součástí tohoto testu stáváte, tady je teďka připraven na tomto místě ve volném prostranství R3. Já teď zahajuju záznam. Tak a teď prvně, co uděláme, tak uděláme to, že důležitý bude takhle vystoupat. Návratová výška je teda 40 metrů. Já teďka odletím tady nad tou trávou, nebo jak bych to nazval, do vzdálenosti 20 metrů. To znamená 16, 17, 18, 20 metrů a dávám návrat. A podíváme se, co R3 udělá. Takhle se otočí a vlastně letí v té výšce, ve které se nachází aktuálně. Tady ke mně vidíte tu čáru, po které se nachází, a takhle perfektně přiletí zpátky, kouká pod sebe a já mu to samozřejmě můžu kdykoliv tady pauzou přerušit. Ale teď se mě dokonce ptá, že tady, jak vidíte, ale vy to vidíte na screenu, ano, pozor, není to místo dobré pro přistání. Takže samozřejmě já mu to potvrdím a takhle se dron zachoval. Takže 20 metrů nebo 21 metrů, takhle se vrací v té výšce. Nemá zapotřebu se nějak jakoby
stoupat. Když odletím jenom takovýhle kousek od sebe a dám návrat, tak se takhle zase R3 otočí, jenom trošičku si povyletí a vlastně zase přiletí na to místo a zopakuje to. A opět se mě samozřejmě zeptá, jestli může přistát, protože ten terén se mu samozřejmě bude zdát jiný, protože on jaksi startoval z ruky, že jo. Takže zase se zastaví a zase mě to automaticky přeruší. Super, paráda. Pokud bychom chtěli, aby dron vystoupal do 40 metrů, tak si myslím, že budeme muset zaletět na to na couvu teďka. Takže já teďka odletím aspoň 24 metrů, 25 metrů daleko. Vyzkoušíme teďka návrat. Nevím, jestli ho na kameře uvidíte. Každopádně pozor. Zase nestoupá do úplně výšky, je to pro něj zbytečný. A teďka vystoupal do nějakých, kolika ti? 17 metrů, dobře. Teďka samozřejmě používám takzvaný optimální návrat, ano. Optimální návrat znamená, že vybírá tu nejlepší cestu i podle světelných podmínek. Pokud bychom dali styl preset, já už mu to přeruším teďka, tak to by znamenalo, že by vždycky preferoval, že prostě vystoupá nahoru před návratem. Ale tam ty podmínky vždy nemusí být, už kvůli tomu, že teďka to udělám jiným způsobem. Než ho zavedu do hustého lesa, tak teďka s ním takhle pomalinku odletím takhle dopředu, zatočím do zatáčky, tady jsem ten test taky takhle dělal, to znamená teďka v podstatě s ním odletím dopředu, zatočím mírně doleva a dám mu návrat. S tím, že tady má kolem sebe tu trávu, keře, nahoře koruny stromů, takže já mu ho schválně zahájím tady pod těma korunama stromu, ale ještě půjdu trošku do zatáčky, abych mu to stížil, ano. Budu připravený samozřejmě na pauze, mu to kdykoliv přerušit a podíváme se, co dron udělá. Abych řekl, že když budu teďka s ním tady, dobře, tak ještě přece jenom kousíček popoletíme, tak jinak držím ovladač, řídím jednou rukou a ještě stačím držet kameru v ruce. Tak, nehledě na to, že mu teďka ještě bude svítit do kamery slunce, takže teď se na něho podíváme a za malou chvilku už ten návrat vyvoláme. Ano, takže já budu připravený teďka kdykoliv tímhle tlačítkem ten návrat přerušit. Takže teď jsem mu vyvolal návrat. Tak, za ním sakra musím běžet, vyhýbá se, nahoru nemůže, teď stoupá, vyhýbá se, ano, takhle se vyhnul, nabral výšku, dokonce ani nenabral, 40 metrů, pardon, vy už asi na kameře nevidíte, vidíte možná tečku, 30 metrů nabral výšku, doletěl na místo startu, a perfektně klesá dolů. A opět tam na mě počká a opět mě zahlásí, hele, to místo není úplně optimální na přistání, to se mi nelíbí, že jo. Takže skvělý. Tak je na čase jít do hustího lesa. Jinak ta přesnost je plus minus autobus stejná. Jo, může se odchylit o metr, ale prostě paráda. Takže teďka s ním pomalinku, já si vyberu cinematic a teďka pomalinku poletíme tady do toho lesa a dáme mu návrat přes tu alej, já tomu říkám, nebo tunel, nebo tak nějak, kde budou mít tyčidla co na práci, protože kromě toho, že nad ním nebude prostor doleva doprava, tak jak byl teď, tak další věc bude,
že tady bude mít spoustu dalších nástrah. Takže teďka už vidíte, že teď, když letím na ruky, tak už tu nástrahu mě ten dron vidí. Ano. Já mu samozřejmě tomu systému věřím. Teďka ještě naštěstí nejsou ty větvičky úplně bez listí, takže možná, že lidar senzor taky pomůže. Každopádně dejte pozor a hlavně tohleto neskoušejte. Aby se to vyzkoušeli. Protože přece jenom je to jenom stroj, který může nějakým svým způsobem selhat, nebo ty senzory to nemusí úplně perfektně vidět. Takže podívejte se, teďka tady máme R3, tady nahoru by mohl jít, ale tam podle mě senzory ho nepustí, takže on bude nucený letět tady rovně. Takže zase dávám návrat a uvidíme. Takže letí pěkně pomaličku, uvážlivě, nahoru nemůže. Nemůže nahoru, nemůže. Čeká na prostor. Ano, výborně. Já ho stíhám dokonce, to je úplně super, že teď sklesl dolů. Ha! No a teďka už. Už ví, že může nahoru, už ví. A už ani nedosahuje těch 40 metrů. Jo, ty jsou tam daný jenom z toho důvodu, když byste použili ten tvrdý návrat, kdyby on chtěl fakt před tím vystoupat a neměl by možnost, tak on by to prostě neudělal. Takže ten optimální návrat je nejlepší volbou pro ty podmínky, takže já bych řekl, že nemám co dodat k tomuhle. Ale každopádně opět poslušně zastavil, takže uděláme ještě poslední test v rámci tohoto extrémního testování, kdy zaletíme ještě kousíček dál a vyvoláme mu ten návrat ještě jednou, aby jsme mu nasimulovali ještě delší tu trasu. Vidíte, že letí pomalu, uvážlivě, necuká se, přemýšlí. Ano, zřejmě si i pamatuje poslední známou cestu, takže si ji dokáže mapovat. Tady vidíte, že sám ten dron za mě stoupá a prostě perfektně si tady hraje s tím prostředím. Jo? Já bych řekl, že pozor, za zhoršených světelných podmínek se může stát, že by nemusel opravdu zejména do strana tak některé ty překážky vidět. Opravdu je to testování na hranách, co ten dron umí, protože teďka vidíte, že já ho pošlu vlastně odsaď z této vzdálenosti a bude to mít mnohonásobně těžší, protože teďka bude mít ještě další větvičky a tak dál. Takže toto je teďka poslední závěrečný test. Já doufám, že mě R3 nesklame, protože to teďka podával skvělý výkony a jdeme na to. Takže první, co udělá, se otočí. OK. A letí. V podstatě letím pomalu rychlostí nějakých... Kolik letíme? 6 km za hodinu, je to lidská chůze. Vůbec se nesnaží zatím letět nahoru, protože senzory 360 ho hlídají a jediný místo, kde už nahoru půjde, je tady. Jo, mně to připadá jak přes kopírák a je doma. Tentokrát ani nevystoupal do vyšší výšky, nepotřeboval to a v podstatě ten autopilot, který v tom je, ho geniálně navedl až sem. Za mě není co řešit. R3 S-ko se dostane i tady z těchto podmínek, což je úplně perfektní. Takže opět se zastaví. O, tentokrát už přistává. Tak jsem mu to ještě jakoby zarazil, protože tráva pod ním je samozřejmě mnohem jakoby nižší než tady vedle, OK. Ale teprve teďka se neptal. Nevadí, vrátil se zpátky
A toto považuji za naprosto excelentní výkon. Co jít dodat? Já bych řekl, že pro tuto chvíli už nemám vůbec co dodat. Myslím si, že tohle byl test, který jen tak někdo nedělá, a bych řekl, že se ten dron absolutně nemá za co stydět. Takže tímto považuji testování Return to Home za hotový, úspěšný a budu se na vás těšit u dalšího videa. Snad už méně extrémního. Mějte se krásně.